Takže ahoj, tady jsem já Dalo, no a já vás vítám u nového videa ze hry Minecraft. No a v dnešním videu jsem tady společně s Baby Noobem. Čau Baby Noobe. No a taky jsem tady dneska společně s Ančou holkou. Čau, teda žádná hlína, co? No jako, už mi taky... Jo, hlína. No, hele, počkej, Baby Noobe, počkejte, hele, lidi, ticho, Baby Noobe, já chci něco říct divakům. Lidi, to, co se teďka nachází před náma, je velice extrémní, protože zde můžete vidět raz, dva, tři, čtyři, pět, šest obřích a strašně strašidelných kartunketů, kteří nás jsou zabít, moje lidi, podívejte se, jak je to strašidelné normálně. Jo, Dalo, víš, co jsme právě zjistili? No. Že ty umíš počítat normálně? No já umím počítat, co já nejsem Baby Noobe, ne, nějakej. Počkej, Baby Noobe, zkus to spočítat. Já umím počítat hlínu. No a co ty kartunky, ty zkus to spočítat. Jedna, co je po jedničce? Dvojka. Dobře, víš co, Baby Noobe, nebudeme tě trápit, radši si užívej hlíny. No ale lidi, v dnešním videu postavíme obří hradby, no a následně z těch hradbů vám ukážeme, jak porazíte kartunkety, protože my tady máme připravené speciální lucky bowy a máme tady nějaké vybavení, nějaký žebřík, nějakou lávu a tak. No a ještě předtím se ale otevřeme, každý tam máme tři lucky bloky, tak co kdybychom se ještě předtím otevřeli lucky bloky, co vy na to? Jako jo. Tak jo, tak já si otevřu teda první lucky block. A nice, paráda, dostal jsem zlaté jabka. Ty se budou úplně krásně hodit. Já mám další. Já jsem dostal dobrý meč. No tak, Noobe, ty máš taky v česce ty jo, lucky blocky. Ty máš tady. No a ještě tak mám třetí lucky block, no a z toho mi padlo nějaké vybavení. No tak to si dám na sebe. A myslím si, že to je jakože celkem akorát vybavené, že mi to bude stačit. Co jste dostali vy? Ale já jsem dostala luk a nějaké špatné věci. Jo? Ok, já jsem dostal celkem dobré věci, hlavně jsem rád, co to je jabka. A myslím si, že jsem na to celkem dobře vybavený. Ty Noobe, ty jsi dostal nějaký bloky, tak to je fajn. Každopádně nebudeme to dál obkecávat, no a já už si teda vezmu k sobě nějaké bloky, ze kterých teda začneme stavět teda ty hradby. Jo, myslím si, že 64 žebříku nám bude stačit. No a mohli bychom je postavit celkem tady nějak blízko k těm kartunketům. A jak dlouho je uděláme? Neuděláme to, ne úplně přes celé, nemyslíte? Uděláme to jenom tak jakoby přes 3/4, co vymyslíte na to? No jo, to zní jako dobrý nápad, že jo. Jo, stačí to takhle? Jo, to si myslím, že bude stačit, tyjo. No a tyjo, musíme každý začít stavit takhle jednu jakože lineu, protože to aspoň, ať tam máme nahoře nějaké místo, ať tam máme aspoň dva bloky, na kterých můžeme stát, jo. Co myslíte? Jo, to zní jako plán. Jo, jakože určitě na to bude potřeba, bohužel, no i když počká, mi teoreticky stačí postavit to první, no a ty A to tam udělat patro, že jo, takové. No a to uděláme jenom patro, takže okej, tak jo. Noobe, tak ty nám teda pomáhej teda nějak, ty můžeš začít stavět postranní věže, pokud to teda zvládneš, Baby Noobe, že jo. No to nevím, jestli zvládnu, ale... Tak začne stavět zlíny, jo. No, jako právě, no. Tak, já to tady takhle udělám. A jak to uděláme vysoké? Uděláme to aspoň vyšší než ti kartunkyti, nebo jak, jako ti kartunkyti tak nějak akorát, je to sranda? No, já bych to dala asi nějak tak, no, jak, asi tak, takhle? Asi ty dva, no. Stačí tě. Takhle už, jak už to mám já? Stačí to po tenhle blok, nebo ještě víš, to chceš udělat? Já bych to nechala takhle, tyjo. Myslím, Jež, že to ale já nemám to, já nemám krumpáč, tyjo. Ančo, nemáš náhodou krumpáč, protože já bych potřeboval rozbít tento blok. No hele, i když vlastně počkat, to... já ho nemusím rozbíjet. Teď to jsou přece hradby, tyjo. Teď tam musí být přece takovéhle ty výstupky, jakoby, chápeš? Víš, co jako tím myslím, jo, ale já ti klidně, ale tak tady, kdybys potřeboval, tak tady máš krumpáč. Jo, tak mi ho dej, tyjo, mi se bude hodit. Já myslím, že ho jeden hodí a Noobovi diamantovej, tyjo. To jo, no, tak snad z něho neudělá hliněný krumpáč, to je něco, co mu jde fakt dobře, tyjo. Tyjo, jejda. No, tak to rozbí. No a já už tady začnu dělat teda to patro, takhle, myslím si, že tak to by to bylo úplně fajn. Tak, a myslím si, že tohleto video, lidi, bude úplně super, takže si myslím, že pokud by se tady... Like. Jo, přesně tak, takže pokud by se tady dali aspoň takových 1500 lajků, no tak bych určitě natočil další video, jak někoho porazit, anebo další video s Baby Noobem, takže aspoň těch 1500 lajků bych vás poprosil, jo, budu vám za to teda fakt moc děčný, no a taky, jakoby můžete dát odběr, protože tady tento Baby Noob má strašně rád odběry. Baby Noobe, máš rád odběry? No tak samozřejmě, úplně miluju odběry, a lajky též, to je taky. Super. No a co máš radši, hlínu nebo odběry? Mám ráda já, ty jo? No. Tak to není hlínu. Já mám ráda třeba zvonečky. Jo, ty máš ráda zvonečky, tak to je taky fajn. OK, takže já tady ještě teda položím takhle ten žebřík. No a udělám tady tyjo nějaký ten blok nahoru, protože jakmile já ho tam nahoru udělám, tak to vlastně tady se už půjde dát vylézt, jo, tím žebříkem. No a jak, uděláme to jako, že to vyplníme úplně celé tady s těma ironama, ne? Takhle, jakože úplně všude prostě, co vy na to? Jo, tak.
Tak jo, takže já bych to ještě tady teda takhle dokončil. Ančo, kde seš ty? Jo, já jsem tady udělala takové dvě jako okna na snipení dole. Fakt? Tak to je nice, tak to je nice. Ale stejně, že jo, většinu snipit budeme to jo ze zhora. No a myslím si, že to teda budou úplně cool hradby ty, jo. Každopádně lidi, ono by to trvalo strašně dlouho to celé dostavovat, takže já to teďka tady celé jakoby takhle střihnu. No a jakmile to bude teda hotové, tak my už půjdeme zapasit pro těm kartunketům, takže to bude o hodně zajímavější. OK lidi, no takže my už to máme teda celé hotové, jak můžete vidět, tak to vypadá fakt epicky, takže já už si tady vezmu svůj lucky bow, no a vezmu si k tomu tady takhle krásně tyto šípy, no a dám si ten lucky bow tady, mám ještě nějaké zlaté jabka pro případnou ze... Au! Přesně ty do mě střílet, tyjo, tím lucky bowem, teď to vůbec není bezpečné, tyjo. To nebyl lucky bow, tyjo, já jsem dostal z lucky bloku. Au, au, nube, přesně, teď tady lezu nahoru, podívej, hele. No přesně tak, hlína, hlína. No a teďka už si myslím, že bychom mohli teda pustit ty kartunkety, takže co, jste připraveni na to je pustit? Ano, tak to odpočítej. OK, tak já to odpočítám, takže 3, 2, 1, teď! No a vidíte, a oni už jsou tu, no ale oni se nás nevšimli. Jo. A už, já ježiš, myslím, Ančo. Si... Ne, ty jdeš nalákat, ty už jsou po tobě, už jsou po tobě. Ančo, utíkej, rychle. Ančo, utíkej, nahoru, nahoru. Ne, Ančo, ne. No, ježíš, ne, nube, ty jsi mě trefil normálně a oni jdou za mnou, pomoc, já jim nestíhám asi utéct. Dělej, jdi rychle nahoru. Já se tam nedostanu jenom tak, oni mě stihnou dohnat podle mě, ne, dobré, jsem tu, tak já si rychle dám zlatý jabko na to, protože tohle to vůbec nebylo bezpečný, no a ty jo, tady jsou nějaké meteority, no, ty jo, no mé mečem jsem do něho hodil, tak a podívej, jak má úplně červené onči, on je úplně naštvaný, ty jo, snad neuhoří v té lávě. Tak, no a teďka střelím potom. A co? Jeden kartunket už umřel, tyjo. Ne, tyjo, takové TNTčka, já taky zkusím střelit TNTčka, tyjo. Tyjo, creeper hlava, no, tak to je paráda. Tak tyjo, Ančo, pozor na to. A víte co? Ať je sranda, tak já zkusím na něj jít s mečem. Já jsem si dal zlaté jabko a jdu na naborce s mečem. Ten umřel, tak teďka jdu zabít tohle. A, pojď, nebo rukou dokonce, jo, možná zabiju, i když oni jsou celkem nebezpeční. Au, on ubírá celkem dost, jako co si budem, au. Au, tyjo, sakra, spadl jsem tady někde do díry, au, rychle nahoru, au, ježiš, ne, já mám tři srdíčka, tak to ne. Ančo, nestřílej po mně, au, co děláš? Proč to děláš? Nube, co děláš? Pojď, Ančo, do tebe, a, ne, au, ty by se mi nemohli chytili do těch pavučin, že jo, a, to, já nemám moc hapek. Hej, baby nube, tyjo, my jsme teďka porazili ty kartunkety, ale nakonec to vypadá, že teďka je to kdo z koho, no má je, kdo přežije Minecraft prostě, a teďka střílíme po sobě tady glukama, tyjo, no má je, já věřím, ale, ježíš, sakra, pode mnou se to zase propadlo, tyjo, no hlína, přesně tak, nube, hlína, ale tyjo, počkej, já tě dostanu, ty nubisko, oh, tak to byl krásný zásah. Tak to byl nádherný, ježíš, ty jsi spadl dolů, no dobře ti tak, tak pěkně, teď dokončím, ty nubisko jedno, au, ne, poměr, ne, já jsem umřel, ach jo, to není fér, počkej, tady, ježíš, ne, já potřebuju nějaké ty věci, já potřebuju ten luk, pomoc, mám ho, ježišmarja, co to tu je všechno, ne, rychle nahoru, kde jste vy, Elka, no tak, přímo do Anči, jo, Ančo je dole, no a baby noob je taky dole, a vlastně já jsem to tady jako jedinej přežil, no ne, i když Anča je tam pořád, ale já jsem tady s Ančou a baby noob normálně umřel, no ale lidi, samozřejmě, tohleto už by bylo pro toto video všechno, takže pokud se vám líbilo tady tohleto video v Minecraftu, tak určitě zanechte na toto video like a dejte mi odběr, protože si myslím, že toto video bylo fakt super a hlavně ať tady... Oh, to byl shot. Takže hlavně ať tady neumřu, takže pokud se vám tady tohleto video líbilo, dejte tady like, odběr, sdílejte toto video, mějte se krásně a zatím čus. Čau.